První československý motocykl vznikl v době klidnějšího provozu, než jaký je dnes. Pro cestu do zaměstnání a na vesnici byl pojmem dokonalosti, ale vývoj šel dál. Náš nový motocykl Java 90 s obdivuhodnými vlastnostmi je vhodným vozidlem i pro hustou městskou dopravu. S výkonem motoru 10,5 konských sil, maximální rychlostí 100 km v hodině a 5-stupňovou převodovkou je na úrovni současné světové techniky. Povážské strojírny ho poslali na akvizici už do 20 států. Na domácí trh přijde v lednu. Zdá se, že Java 90 je předzvěstí nové slávy československých motocyklů.